Na další rozhovor tady máme Karziho. Karzi, jak se ti tady zatím líbí? Jo, super. Slyšeli jsme, že jsi měl poslední noc hodně divokou. Jak se k tomu vyjádříš? Ta noc byla fakt super. Jako všechno. Co si myslíš o dnešních hrách? Podaří se vám vyhrát? Doufám, že jo, jako. Připravoval jsi přes noc nějaký tajný taktiky, které by mohly pomoct víře? Jsem si dopřál relax. Popiš nám víc ten tvůj relax. Okay, co si myslíš o aktuálním stavu tvého týmu? Je rozpoložen tak dobře, že máte šanci vyhrát třeba 2-0? Myslím, že jo, protože je Xavier nahypovaný jako blázen. Co si myslíš o midu? Měl bys tam radši Ordna nebo Rusa? No tak, to je jedno. Na midu nezáleží. A na čem teda záleží? Záleží na mě. Takže potaháš? 1-28. Tak jo, díky Karzi za rozhovor, to bude od nás všechno. Díky moc.